prozrad nám pocity, rychle, rychle. No, jsem spocená, úplně rozklepaná, nemůžu skoro mluvit, vyje se mi hlas. Takhle létám v oblacích docela často, ale v Lucerně jsem létala poprvé a teď jsem ráda, že stojím nohama pevně na zemi. Takže jsi s náma poprvé létala? Ano! Máme pro tebe aspoň takovou minimální kompenzaci jako pro ženu, tak kytička, mohla by trošku pomoct, mohla by pomoct. Je krásná.